Dobrý den, máme pro vás v současné době už 4 digitální amulety. Můžete si vybrat, jaký amulet chcete. Ten první je ten základní, který vás má chránit před všemi špatnými věcmi. Druhý je zaměřen na ochranu vašich dětí. A ten třetí, to je amulet na partnerství, který k vám má přitáhnout partnera, jakého potřebujete a jakého chcete. A ten čtvrtý, nejnovější, je zaměřen speciálně na zdraví. Takže vás ochrání před všemi nemocemi a před všemi úrazy. Máte na výběr, který z amuletů si u nás koupíte. Můžete také všechny dohromady. Ale samozřejmě, pokud potřebujete zlepšit jenom jednu oblast, například partnerskou, a máte pocit, že máte dobré zdraví, stačí pouze partnerský, to už necháme na vás.